Pojď tam! Tak, stop. Čeho? Dobrý prez, výborně. A hrajem s balonem, nabídka, jenom jeden jde nahoru, Kutlaj, nabídka. Lukáš, leva. Šupný. Tam. Hej, říká se nestraně, úplně dělá papičky, vole, tak je to kurva rovnou už Filipu Ondrovi a takhle. Přidej gola, Luky, to je jedno, vole. Pojď, osm, pojď hned hore! Dobře. Dobře. Davide, tu tyčku máš říct na cení, jak to tam prošel balon teďka? A osm, ty hore! Pojď hore, pojď osm. Luky, rychlej hore. A samý, jde mu to! A jde mu hned! Čistý to bude, čistý to bude. Dobře. Lukáš mě ho trefil! Nehraješ do prdele, tak ztratíš tak ho rychle získej zpět! Dobře chytá, že? Obehrávej, máš čas! Yes. Bude balón, přijdej! Jestli máme balón, tak jo. Pardon, pojď. Mirem všichni! Pojďte, přeberte, přišli vám hobí, hej, utok před vás! Rozeber to, dělej malý spoj, hej, Romilu. Myslím, že nedělej u toho aspoň. Malý, zatáhni to, malý, pojď to natáhnout. Můžu, běž na hrot. Pojď záda, přijdou, pojď záda. Vyněte jenom od skřídla, to nejde. Ne, ty ne. Jo, počkej, ale dobře, dobře! Dobrá! Super, Ondro! Dobrý balón! Podíváš se, Mara je poslední!
klubím udělá asistenci. Chci zároveň všechny a zároveň můžeme být zborec. Tam bylo děci, všeho si měl tady. Za tebou, Tome! Tak, zůstaň! Ještě brata! Honzo, ty jdeš, Dobře, kurý! Sandro, sám! Počkej, já střídej! Davide, ty musíš být na zadní kočí a Luky, když tam není David, tak tam je jiného.